Jimmy, počkej, Jimmy! Hele, potřebuju poradit. Jasně, Eriku, co máš za problém? Tebe má každý rád, Jimmy, dobře vycházíš s lidma. Tak mě napadlo, jestli bys mi řekl, jak se chovat k lidem mile. Nejlepší je nechovat se mile, Eriku. Nejlepší je být opravdu milej. A jak to děláš, abys byl opravdu milej? No, Eriku, částečně je to v tom umět je rozesmát. A to se dělá tak, že jim řekneš fantastický vtip nebo humornou anekdotu. Třeba? No, můžem zkusit tuhle. Ťuk, ťuk. Kdo je tam? Ingmar Bergman. A pak řekneš, který Ingmar Bergman. Tomáš, Jimmy, Tomáš, a takhle hnusně už o Kylovi nikdy nemluv. Kyle je můj kámoš. A jestli ještě jednou řekneš, že jsi šukal s jeho mámou, tak to teprve schytáš, jasný? A Kyle, ahoj. Je hezký zmlátit handicapovanýho? Kurva.